Rodinné zápolení dospělo do 5. ročníku, což znamená, že jeho maskot, koza Roza, mohla v kině Svět společně s dětmi oslavit své 5. narozeniny. A gratulantů přišlo opravdu hodně. A to množství je opravdu neuvěřitelné. Koza Roza z toho má obrovskou radost, protože takovouhle narozeninovou oslavu si opravdu málo kdo může vůbec představit. Koza Roza, všechno nej! Naštěstí organizátoři pro kozu a její malé kamarády připravili opravdu obří dort a tak se dostalo na každého. Navíc to nebyl jediný dort. Gratulanti totiž pro kozu Rózu měli také překvapení. Které rodiny upekly dort koze Roze, takže tady není ten obrovský dort, ale i malé perníkové dorty, což je nádherný, spousta přáníček. Dlouhý zástup rodin z dárky i přáníčky dokázal, že rodinné zápolení si své fanoušky našlo. Určitě jsem od kozy Rózy čekal, že budeme bavit komutovany. Byl jsem u toho, když jsme kozu Rózu s nadsázkou rodili, ale velmi příjemně mě za tu dobu překvapilo, kolik rodin se s námi zapojilo do rodinného zápolení. To je ročně přes 430 rodin, což je pomalu 1200 našich občanů města, takže já věřím, že takto to bude pokračovat nadále. A co koze Róze popřát do dalších let? Aby koza Róza přicházela každý další rok se spoustou krásných a bláznivých nápadů, které nám dají dohromady rodinné týmy, které poznávají takto Chomutov a naše okolí. Tak všechno nejlepší, kozo Rózo.